Centrum pro studium Blízkého východu při Metropolitní univerzitě v Praze uspořádalo diskuzi na téma křesťanství na Blízkém východě. Hostem byl pražský biskup Václav Malý. Oblíbený duchovní často navštěvuje země Blízkého východu. Já tam jezdím jako občan České republiky, jako katolický biskup, abych pozbudil tamní křesťany a lidi dobré vůle. Setkávám se tam s představiteli křesťanských církví i s místními komunitami křesťanů, ale také vždycky mi jde o to, abych se setkal s někým z muslimských řad. Podle biskupa Malého žijeme v době globalizovaného světa, kde dochází k průniku různých náboženských tradic. Musíme si na sebe zvykat, protože je důležité, abychom o sobě nejen slyšeli přes sdělovací prostředky, ale abychom se setkávali a poznali, že jsme především lidé. Biskup Malý hovořil o nezbytnosti omezit nesnášenlivost mezi příznivci jednotlivých náboženství. To je záležitost škol, to je záležitost těch komunit, ať už buddhistů, hinduistů, muslimů, křesťanů, židů. Vedoucí Centra pro studium Blízkého východu Břetislav Tureček řekl, že střet různých náboženství v oblasti Blízkého východu není jediným důvodem tamních konfliktů. Dalším konfliktem je prostě boj o stejné území, máme v tom i politiku a etnickou rivalitu. Další akcí Metropolitní univerzity v Praze bude tradiční mezinárodní konference Centra pro studium Blízkého východu. 10. dubna tentokrát ta konference se bude věnovat vlastně kmenové společnosti, kmenovému uspořádání na Blízkém východě, protože je to velmi důležitý prvek. Pro Metropolitní univerzitu Praha Hana Kabourková.